Amálie Švábíková se stala mistryní České republiky v tyčce, ale asi nebudete úplně spokojená s tím výkonem. Tak je to můj první seniorský titul, za což je hezký, ale rozhodně nejsem spokojená, protože ten výkon nebyl vůbec dobrý, neskákalo se mi dobře, takže musím říct, že jsem nespokojená. No. Co se dnes nedařilo? Technicky jsem to dneska vůbec nezvládla, no. Byla jsem nějaká unavená, vůbec technicky jsem to nezvládala, ale zase jsem šla z plného tréninku, takže to beru i pozitivně, no, trochu. Na druhou stranu musíte brát pozitivně právě i ten první titul, přece jenom k němu bylo v jednu chvíli docela daleko, kdy jste se zachraňovala na základní výšce až na třetí pokus. Tak jak složité bylo skoncentrovat se? Jo, tak mě ty třetí pokusy, já se na ně docela dokážu dobře soustředit, ale určitě mi spadl kámen ze srdce, když jsem to skočila, protože přece jenom by to bylo blbý, kdybych po juniorském mistrovství světa po tom titulu neskočila základ, což by mě, to by mě fakt mrzelo. No. Teď vás čeká mistrovství Evropy v Berlíně, tak jak vyladit v těch následujících dnech? Tak asi s trenérem ještě nějak musíme dopilovat tu techniku, aby se mi nestalo to, co teď tady, a ještě naběháme trošku a už to pak budeme jenom dolazovat. No. Tušíte, s jakým výkonem a umístěním byste byla v Německu spokojená? Tak vůbec nechci říkat umístění, ale s nějakým hezkým výkonem okolo třeba toho českého rekordu, a aby se mi povedlo třeba dostat se do finále, to by byl můj vrchol sezóny a bylo bych s tím fakt spokojená. Děkuju moc za rozhovor a budeme držet palce. Taky děkuju moc.